Mám někomu 26. No Lucko, kápni božskou, kolik ti je? No, 18. Pro 6, co tam byli. A kolik nás je? 8. Pro vás 2 ne. A myslím, že se tu 2 ztratí lidi. A čekali jsme, ale kdybyste přišli vy dřív, tak to mám Báro? pro vás 6. Čau. Tak bych jim popadl. Mám pomoct. Ne, já jsem rád, že jsem tam ještě nebyl. Jdeme nám batohy, super. Co, Ondro? Ahoj, ahoj, Luci. Kde máš Olču? Musíme otrovat. Teď toho nevytáhnu z toho baterky nebo něco. Ne, Nazar Ondráši. mám velký batoh. Já jsem s ním mluvila. Šlapem. Jestli máš moc lehko. Jo, takhle říkala, jo. Mančo. Dětilku. Jo, to mi tam ten bordel naštrkali v rána z báru. Tak tady budeme trávit možná. Nahoře se vloží. No, ještě nahoře, prej. Tam to bude menší ještě vol. Máme skvělý výhled. Jenom jednu. To je panoráma tuto. A na to taky nejletí. Tohle. Ty oni pro ně jeli pro ty bomby, jo. Říkám se nám taky, ne? To měl mít Jdi s tím taky. video nikam. Jdi s tím video. Chtělko, ale přátelé, rád bych zde přivítal organizátora hry Blejeme na auto. Pana Bohumila Vránu. Nahoře to vadí. Takže Bohumile. Dobrý den. Můžu to mávat rodině? Bohumile, ty jsi To je cíl, to je meta všeho našeho Bude snažení. někde startovací Tady přesně čára. tak, startovací čára, za kterou by nikdo neměl přestoupit nohama. Je tady to zábradlíčko. Můžeš se předklánět, můžeš se snažit. A kdo z tohoto místa, případně z tamhle toho nebo tady z toho, Může se jít s rozběhem? může se i z rozběhem zevnitř, šatky. Ano, může se i přihrávat, kdyby někdo byl tak odvážný. Rozběh, předklon, dobře zamířit a trefit auto. Hlavní cena pro vítěze je samozřejmě tady Šuliho 6 piv. Jo, a vítězem, absolutní vítěz soutěže je ten, kdo na jeden vrch trefí zadní i přední světlo. Tak to bude široký Proto je dobrý blíc otočky. Obědvám. Byla holča, jo, že se tady nemůže nic to se teda nejlila. Ježiš, skrčku můžete prosím. Víš, co je to klidu, znáš tu hru kamenová? Navždy. Půjde ven? Navždy. Nikdy nebo navždy. Ještě se s náma chce někdo bojovat. Ale máš na to ještě 5 minut. Už je za tebou dávno. A dost. Tak jí chyť, ne, ježišmarja. Ale máš na to 5 minut, tak ji musíš sníst ty. Jdi s tím video. Já ti nějakou vysypu. Tady je. Ne, já chci živou. Fakt bych jí chtěl čapnout, já bych Šuli musel takhle... Tamhle je. Chytni ji radši a Jak neba. žral grebeníček toho švába. Neplejtvej na něj. To starší, prostě už jsme to viděli 1000krát, to ty není plejtváš tam. Rodina. Budí se velí to. Jak jsi mluvil o té Přesně rodině. rvát nebudu. Ty taky stejně dojdou baterky. Ráno, musíme zavřít bar. Já natáčet vtip z šupky dubky. Ty jsi byl vtipný. Držte gorilu! Srabic na jednoho. Hejni na něj, Šuli! Toho zabije! Zlomu vás! Míšo, já ti jdu pomoct. Já se musím držet Šuliho! Gorilo, jedna! Tady máš dvojici, ne? No jo, pozdělci jako vždycky. Prosím.
A nějaký nadšení, ne? Lucíku. A vrána se k nám blíží. S Katkou, šilíř. Úsměv. Taká moudrost. Ne, dejchej do toho. Proč? Jaká je vrcholová premie? No to je jenom pro vrcholový, Lucka nebo pro členy vrcholového týmu. Ale máš se kochat výhledama, ne čokoládou. Jo, pěkně! Lucka. Ne. Pro vrcholový sportovce je vrcholová premie, tyhle trosky už nic nedostanou. Poslyší do neváhy a to. Jsme tady. Prostě to je zlíchaná. No, protože je to hrozná dřina. Hopa. Tak nemám pekářskou. Já chci taky No, čokoládu. Alpy točím, ale nějak. Ten velký si byla, že si mám vzít, když to říkala. No, nejdřív. Máme nádherný výhled na stromy. Ahoj, Luci. Ty ho lžíš fakt na pale. Ček, já to zaberu. Až potom, až to jídlo, je to všechno. No ne, tak jako Oříšek, který nejde. úvod takovej pěkný. Já to mám takový sejra dobrý. Můžete začít s tím předsevzetím. Počkej, začátku. Ještě od začátku. My se budeme učit dvakrát hodinu a půl. My si nebudeme pít. Budeme chlastat alkohol. Ne, že pak děláme blbosti. Holča vůbec není vidět. Pojď si říct, Ale nebo já předsevzetí. Já už to slyšela. Olča nebude, co nebudeš dělat? Olča nebude. Nový rok nelží. Je to jak na nový rok, Tak ty předsevzetí, začínáme. Já nechci žádný předsevzetí. Už nechci žádný šátek. Já se budu hodinu a půl dvakrát denně učit. Slibuju, že nebudeš pod velkým dřevěným pantoflem. To bylo pěkný. Lucka. Westermain, mein Sonnenschein. Já tě zdravím. Lucíku, ne. Konat, pracovat a žít podle... Ale ne. Ježiši, já teďko... Podle svého čistého... Jo, tak to bylo taky. Já budu mít každý rok čistý uši. Jaký máš novoroční předsevzetí? Jsi říkal, že někoho porazíš, ne? Chtěl bych jako, to bych chtěl dát Vokimu vyzkoušet kanárka, prostě vychutnat si ho, nebudu mu dát. Předsevzetí, já jenom slibuju, že se polepším. Ježiš, kecá, další. Keci, to už tu bylo. Kecku řekni, Jaký asi můžu... ještě udělám těžší pantofel třeba. Bude ještě větší pantofel. Řekni. My pantofel nemáme. Keca. Jenom takovej malej mega pantofel. Jo, předsevzetí složíme pucle z kousků 6000 kousků. Jo. Slibuji před svými druhy, jako jiskra jasná, chci žít pro svou krásnou zemi, aby byla šťastná. Jedem! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pál! Čau, držko plesnivá. Ahoj, Turí. Čauky! Já si slibuju, že mi příští rok plesne šampaňský vod. A to je vše, přátelé. To mám přece říct já? Tak to řekni. Tady, já.